Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stránku nadepsanou 0, prázdná hvězdička, a vidím, že nám zde Matýsek připomíná rozklad. Pojďme se podívat do prvního cvičení. Je tady jednoduché zadání: vyprávěj nebo povídej. Tak o čem si budeme povídat? Vidím zde holčičku. Holčička má v každé ruce jedno jablíčko a říká jedna a jedna. A na druhém obrázku ty ruce dala k sobě, takže dala k sobě i ta jablíčka a říká dvě. Takže teď už vidím, co znamená ten rozklad. V každé ruce měla jedno jablíčko, jedna a jedna a ruce dala dohromady a říká dvě. Pojďme pokračovat druhým cvičením. Tady už je zadání trochu náročnější, tak společně povídej, počítej a napiš. Tak chlapec drží v jedné ruce tři, tak třeba ty jablíčka, já to znázorním kolečky, jeden, dva, tři a v druhé ruce dvě. Tak, aby se nám to nepletlo, tak dvě kolečka také, ale raději plná. Tak, a teďka, kolik je to dohromady, když ty ruce dá takhle k sobě? Tři a dvě rovná se. Ano, jasně, pět. Takže mu tam přesuneme takhle bublinu s pětkou, vy to tam dopíšete. Podíváme se tady na holčičku. Co říká? Jedné ruce má čtyři a já to raději budu kreslit takhle nad hlavu. Jeden, dva, tři, čtyři. A v druhé ruce, druhou rukou má prázdnou. Takže když to dá k sobě, tak jsou tam pouze ty čtyři. Co měla v té jedné ruce. Takže čtyřku přesuneme, vy tam, čtyřku napíšete. Tak. A ještě tady ten chlapec, v jedné ruce dvě kolečka, nebo dvě jablíčka, to už jedno, druhé tři a aby jsme to rozeznali, co má v jedné ruce a co má v druhé ruce, tak tahle ta vybarvím, to budou plná kolečka. No a teďka ty ruce dáme dohromady, vy si to můžete taky zkusit. Dejte si do ruky nějaká kolečka a teďka pleskněte dohromady dvě a tři a máte dohromady pět. Výborně, tak teď se podíváme tady na ten druhý řádek, tady je to takové zjednodušené, tohle to je jako ta hlavička, tohle to jsou ručičky, takže jedno kolečko v jedné ruce, druhé kolečko v druhé ruce a dáme to dohromady a máme tady předepsanou dvojku. Tak, prosím vás, rozumíte tomu? Já si myslím, že ano. Tak, tak vyřešte ten zbytek cvičení a za chvíli si znovu puste video, které si přerušíte a porovnáme si řešení. Tak bezvadný, tak teďka já už trošku rychleji. Jedno v jedné ruce, dvě v druhé ruce, dáme dohromady a vy tam máte napsanou krásnou trojku. Jdeme dál. Dvě v jedné ruce, jedno kolečko v druhé ruce. Tleskneme dohromady. A vy tam máte zase trojku. A teďka tři v jedné ruce. A jedno v druhé ruce. Dáme ruce k sobě. A vy tam máte. Čtyřku. Ještě jednou řešení. Takhle svítíme zeleně bezvadný. Porovnali jste to? Máte stejné řešení? No tak vám gratuluju. Zlepšili jste se zase v rozkladech.